Mezi golfové turisty patří stále častěji celé rodiny s dětmi a právě pro ně je určen nový čtyřhvězdičkový hotel v obci Čeladná. Ubytovací kapacity hotelu Miura tvoří 44 pokojů. Hosté mohou využít konferenční místnosti, restauraci s výhledem na golfová hřiště a okolní hory nebo relaxovat v saunách a výřivkách hotelového spa. Na výstavbu luxusního hotelu přispěla Evropská unie přibližně 94 milionů, které pokryly 1/3 rozpočtu.